Upřímně. Třikrát jsem to odmít a po čtvrté jsem musel. Ne, já si dělám srandu. Těšil jsem se. Těšil jsem se moc na pana Krause. Popravdě snažil jsem se o tom vůbec nepřemýšlet a uvidíme, co se stane. My se teď potkáváme v divadle, to vám rovnou prozradím. Každý den jsme tam třeba 8 hodin, takže já už o něm vím úplně všechno. Zcela jistě mám, ale zatím jsem tak unavený, že si ji ani neuvědomuju. Tak prostě uvidíme, co se stane.